Dobrý den, přátelé. Dnes máme čtvrtek 7. září, což značí, že má svátek Regina a u tohoto jména je vám hned jasné, že je nadčasové, které své nositelce přináší takřka neomezené možnosti. Že na jménem Regina se může stát královnou, královnou svého života, královnou svých snů a nebo třeba královnou večera, předpoklady k tomu má dokonalé. Ženské křestní jméno Regina je jedním z těch, které nemá mužský protějšek. A toto jméno znají i na Slovensku. Regina je také jménem vyskytujícím se v angličtině, italštině, španělštině, ruštině, polštině nebo i maďarštině. Jméno Regina zná i Němčina a najdeme jej i ve francouzštině. Toto ženské křestní jméno pochází z latiny. Vykládá se z latinského slova Regina kde se překládá jako královna. Významem jména Regina je tak královna nebo vládkyně a dodnes se slovo Regina užívá se stejným významem i v italštině. Jméno Regina má 1845 žen a je tudíž na 333. místě a věkový průměr je údajně 47 let. A spolu s Reginami dnes ještě slaví své jmeniny Ginny vše nejlepší dámy. Podíváme-li se do světa, tak například v USA je dnes den prarodičů, ovšem jen jeli neděle, takže je jasné, že prarodiče mají dnes ve Spojených státech smůl. A dnešní den je podle OSN Mezinárodním dnem čistého ovzduší za modrou oblohu. A navíc je dnes den otevřených dveří památek v České republice. A je tu historické okénko, které právě pootevíráme. Roku 1191 během třetí křížové výpravy Richard I. Lví srdce drtivě porazil Saladina v bitvě u Arsufu. V roce 1451 v bitvě u Lučence porazil Jan Jiskra z Brandýsa vojska Jana Hunádyho. V roce 1812 Napoleon I. Bonaparte získal v bitvě u Borodina přístupovou cestu k Moskvě. A roku 1836 se konala ve Svatovícké katedrále v Praze poslední česká královská korunovace. Korunován byl císař Ferdinand I. dobrotivý. Roku 1848 ústavodární řížský sněm schválil konečný text zákona o zrušení podanství a robotních břemen a císařem byl podepsán 9. září. Dovešil tak likvidaci středověkého feudálního systému. A teď něco z kultury. V roce 1874 požádal skladatel a dirigent Bedřich Smetana zprávu prozatímního divadla o zproštění povinnosti dirigenta pro zhoršující se hluchotu. 31. října potom rezignoval na veškeré funkce v divadle. V roce 1938 v Moravské ostravě vyvolali Henleinovci incident jako záminku k přerušení rozhovorů s československou vládou. A roku 1968 ministerstvo vnitra zakázalo činnost kan. Tak to bychom měli něco k historii a protože dnes nemám žádnou pranostiku, tak jen přidám teploty vážící se ku dnešnímu dni, které naměřili v pražském Klementinu. V roce 1845 naměřili nejméně totiž 5,2 stupně Celzia a v roce 1973 bylo nejtepleji, 29,8 stupně Celsia. No a tím můžeme přejít rovnou k poslání monitoru, totiž vydat se do mediálních vod, ze kterých načerpáme informace, které bychom hledali v mainstreamu marně. Monitor se vydává na svou dnešní pouť. Hned na začátku se podíváme na problém, který je třeba si uvědomit, abychom pro samou Ukrajinu nezapomněli na další nebezpečí, které je pro Evropu nezanedbatelné, kdy prostřednictvím mohutné imigrace je Evropa stále více a více zaplavována muslimy a z toho pak plyne ohrožení stávající evropské civilizace rozpínavostí islámu. Na to se podívejme spolu Gatestone institutem, z něhož je následující článek, právo znásilňovat a zotrčovat nemuslimské ženy. V Británii, kde již dlouho existuje velká muslimská menšina, byly tisíce bílých britských dívek z různých regionů zneužívány a hromadně znásilňovány grooming gangy, složenými převážně z muslimů, kteří to zjevně považovali za své islámské právo. Článek je doprovázen fotografií anglického města Rotterdam, které má cirka 265 tisíc obyvatel, kde bylo nejméně 1400 dětí sexuálně zneužito gengem převážně muslimských mužů pákistánského původu. A minulý měsíc řekl ve Francii muslim nezletilé dívce, se kterou si povídal na Facebooku toto. Všechny vás upálím, podřežu vám hrdla, Znásilním tebe i tvou matku, protože na to mám právo. Poté, co se za něj odmítla provdat, tak jí a její rodině začal ještě zuřivěji vyhrožovat a jí tuto SMSku. Brzy vám podřízneme krky a s vašimi hlavami si zahrajeme fotbal. Komunikaci doprovázlo video zobrazující scénu s dětí. Na základě jména uvedeného ve francouzské zprávě se zdá, že Fabio Califano, který byl následně zatčen, konvertoval k islámu. Otec dívky, popisovaný jako zdrcený a rozlobený, se k výhruškám, kterým jeho rodina čelila, vyjádřil takto. Islám není to, co jsem slyšel, že to je náboženství míru, tolerance a respektu. Naše rodina již rok žije ve strachu. Obvyklý narrativ říká, že islám znamená mír, už se však neříká to, že tento mír přichází až poté, co všichni přijali mír muslimské existence. A do té doby se často děje pravý opak, džihad a násilí ve službách islámu. Mnoho muslimů chce samozřejmě žít v klidu, mít dobrou práci a užívat si požehnání tohoto života. Jiní jako například západní konvertité k náboženství míru, se však náhle a nevysvětlitelně stávají teroristy. Tvrzení typu podřižeme vám hrdla a zahráme si s vašima hlavama fotbal, se bohužel ozývají už věky věků. Například už v 11. století podněcoval perský básník Muizí Emíra, aby zmasakroval všechny křesťany na Blízkém východě. V zájmu arabského náboženství je to povinnost o králi Ghazí vyčistit Sýrii od patriarchů a biskupů, vyčistit zemi Rum, té Anatolie, od kněžích a mnichů. Měl by spobít ty prokleté psy a bídná stvoření. Měl by jim podřezat hrdla a jejich hlavy použít jako míče na pólo a jejich ruce a nohy jako pálky. Z kalifanova výroku však vyčnívá tato věta. Znásilním tebe i tvou matku, protože na to mám právo. Důležité je to, že to není poprvé, co muslim trvá na tom, že má právo, dané islámem, zotročovat a znásilňovat nemuslimské ženy. Tito muži běžně citují stejné hadísy a verše z Koránu, verše 4.3 a 4.24, například dovolují muslimským mužům mít sexuální styky s tolika ženami, kolik jejich pravá ruka zvládne to znamená stolika ženami, samozřejmě nemuslimkami, kolik jsou schopni během džihádu zajmout. Korán 4.3 Bojíte-li se, že nebudete spravedliví k sirotkům, tak si berte za manželky ženy takové, které jsou vám příjemné, dvě, tři a čtyři, ale bojíte-li se, že nebudete spravedliví, pak si vezměte jen jednu nebo tolik žen, kolik jich zvládne vaše pravá ruka. To je správnější, abyste se neodchýlili od správného kursu. Korán 4:24 A jsou vám zakázány všechny vdané ženy, kromě těch, které zvládne vaše pravá ruka, tak přikazuje Alá. Vedle toho je vám dovoleno, abyste si hledali manželky pomocí mění svého jako muži spořádaní nikoli prostopášní. Potom těm, se kterými jste si užívali, dejte jejich odměnu, jak je stanoveno. A nebude pro vás hříchem to, na čem se vzájemně dohodnete po stanovené době. lách je jistě vševědoucí a moudrý. Korán používá jazyk, o němž se diskutuje, který představuje ženy jako věci, nikoli jako osoby. Doslovně přeložený Korán 4.3 umožňuje muslimům souložit tím, ne s kým, co vaše pravá ruka zvládne. Ale bojíte-li se, že nebudete spravedliví, pak si vezměte jen jednu nebo tolik žen, kolik jich zvládne vaše pravá ruka. To je Korán 4.3. Abyste pochopili to, jak takové texty a terminologie informují džihadistickou mysl, zvažte následující úryvky z článku v deníku New York Times. ISIS zakotuje teologii znásilnění. Chvíli předtím, než znásilnil 12-letou dívku, si bojovník islámského státu našel čas, aby vysvětlil, že to, co se chystá udělat, není hřích, Protože nezletilá dívka vyznává jiné náboženství než islám. Trval na tom, že Korán mu nejen dává právo ji znásilnit, ale také mu to povoluje a povzbuzuje jej k tomu. Svázal jí ruce a dal jí roubík. Předtím, než na ní nalehl, tak vedle postele poklekl a pomodlil se. Když bylo povšem, pak se znovu na kolenou pomodlil a připsal toto znásilnění mezi skutky své náboženské oddanosti. Pořád se mu říkal, že to bolí a prosila jej, aby přestal, řekla dívka, jejíž pas byl tak útlý, že by jí dospělý mohl obejmout dvěma rukama. Řekl mi, že podle islámu může znásilnit nevěřící. Řekl, že tím, že mě znásilní, se přiblíží k Aláhovi. Řekla v rozhovoru v kruhu své rodiny ve zdejším uprchlickém táboře, do kterého uprchla po jedenácti měsících strávených v zajetí. Zpráva pokračuje. Jedna 34-letá jezícká žena, kterou koupil a opakovaně znásilnil saudský bojovník v syrském městě Al-Shadadach, popsala, že se jí dařilo lépe než druhé otrokyni v domácnosti 12-leté dívce, která byla celé dny znásilňována, i když hrozně krvácela. Zničil její tělo, měla silné zanícené rány. Bojovník za mnou stále chodil a ptal se mě, proč tak smrdí. A já jsem mu řekla, že dívka má uvnitř infekci a že se o ní musí postarat, řekla žena. Nijak to s ním nepohnulo, ignoroval dívčinu agónii a nadále pokračoval v rituálu modlení před i po znásilnění tohoto dítěte. Řekla jsem mu, je to malá holčička, vzpomínala starší žena a on odpověděl, ne, není to malá holka, je to otrokyně. A přesně ví, jak mít sex. A to, že s mám sex, se Aláhovi líbí, řekl. I když mainstreamová média a mluvící hlavy tvrdí, že tyto názory nemají nic společného s islámem, tak obecně tyto názory prostupují muslimskou společností. Ačkoliv může existovat předpoklad, že takové názory jsou omezeny na Isis a další fanatické džihatisty, tak důkazy ukazují opak. Například v Pákistánu čtyři bohatí a opilí muslimové, žádní bojovníci ISIS, jedoucí v autě obtěžovali tři křesťanské dívky jdoucí domů z práce. Chovali se špatně, pokřikovali na nás sugestivní a oplzlé komentáře a nutili dívky, aby nasedli do jejich auta, aby se s nimi svezli a pobavili. Když dívky jejich pozvání odmítly a dodali, že jsou věřící křesťanky a nepraktikují sex mimo manželství, tak se muži rozhořili a dívky pronásledovali. Jak se opovažujete před námi utíkat? Křičeli muži. Křesťanské dívky jsou určeny pouze pro jednu věc potěšení muslimských mužů. Muži poté do těchto tří dívek najeli autem, jednu zabili a další dvě těžce zranili. V samostatném incidentu aktivista za lidská práva, který hovořil o znásilnění devítileté křesťanské dívky jiným muslimem, řekl: K takovým incidentům dochází často. Křesťanské dívky jsou považovány za věci, se kterými si můžeme ve volném čase povyrazit. Zneužívat křesťanské dívky je naše právo. Podle mentality této komunity to vůbec není zločin. Muslimové je považují za válečnou kořist. Nejnovější zpráva z 3. června 2023 popisuje utrpení, které mnozí hinduisté zažívají jako nevěřící v Pákistánu a cituje některé, kteří uprchli. V Pákistánu není žádný rozdíl mezi masem a ženami. Kdybychom tam zůstali, tak naše ženy by byly roztrhány na kusy. V minulosti si něco podobného dělo v zemích třetího světa, jako je Pákistán a oblasti kontrolované ISIS. Díky imigraci muslimů se ale kruté zacházení a sexuální zneužívání nevěřících žen stává stále více běžnou součástí západu. V Německu někteří muslimští migranti projevují své přesvědčení, že všechny německé ženy jsou tam kvůli sexu. Třeba při silvestrovských oslavách v roce 2016 Kolíně nad Rínem migranti obtěžovali téměř tisíc žen. V Británii, kde je již dlouho početná muslimská menšina, byly v různých regionech tisíce bílých britských dívek zneužity a hromadně znásilněny grooming gangy, složenými převážně z muslimů, kteří to zjevně považovali za své islámské právo. Jedna oběť znásilnění řekla, muži, kteří mi to udělali, nemají žádné výčitky svědomí. Řekli by mi, že to, co udělali, je v jejich kultuře OK. Jeden muslimský imám v Británii přiznal, že muslimští muži jsou učeni, že ženy jsou občanky druhé kategorie, o něco více než movitý majetek a majetek nad nímž mají absolutní autoritu a že imámové hlásají doktrínu, která ponižuje všechny ženy, ale s bílými ženami, míněno nemuslimkami, zachází se zvláštním opovržením. V jiném případu řekl muslim odsouzený za znásilnění britskému soudu, že sdílení nemuslimských dívek za účelem sexu je součástí somálské kultury a náboženským požadavkem. Ať už to zbožní, v uvozovkách zbožní muslimové vnímají jako náboženský požadavek, jak to řekl násilník z Izis své 12-leté oběti, nebo jako součást islámské kultury pakistánské, azijské, somálské, africké nebo francouzských konvertitů, tak nelidské zacházení s nemuslimskými ženami a dětmi a jejich sexuální degradace muslimskými muži, kteří to považují za své právo, je dalším exotickým obohacením. U něhož se od multikulturalistického západu zřejmě očekává, že jej přijme s otevřenou náručí. A teď se podívejme do Polska spolu s zeníkem političným, už jen proto, že polská společnost Orlen koupila, a není to tak dávno, českou benzinu, takže de facto spolu s maďarským molem ovládají náš trh s pohonými hmotami. Titulek Společnosti bijí na poplach. Orlen snížil prodej, problém se rozlévá. Velký problém je s velkoobchodním nákupem pohoných hmot. Orlen výrazně omezil prodej, upozornila nás jedna ze společností, která se zabývá mezinárodní dopravou a prodejem pohoných hmot. Plocký koncern tvrdí, že žádný problém neexistuje. Podobné signály k nám však dorazily i od dalších společností. Velký problém s velkoobchodním nákupem pohoných hmot je od 21. srpna a trvá dodnes, říká nám manažer, který má na starosti nákup pohoných hmot v jedné z dopravních a palivových společností v Jižním Polsku. Žádá, aby nebylo zveřejněno jeho jméno ani údaje o společnosti. Existenci problémů potvrzuje také Justina Čereško, prezidentka společnosti Bipol z Podlasí. O takový případ se zcela jistě jedná, děje se to už nejméně dva týdny, říká Čereško. Problém se zadáním objednávky odporuje logice. Manažer první společnosti z jižního Polska dodává: Orlen výrazně omezil prodej a dovozci prodávají s velkými omezeními za cenu o několik desítek grošů za litr vyšší, než prodávají čerpací stanice v malobchodě. Současná krize je pro nás ještě palčivější než ta po válce nebo za covidu, což ukazuje na rozsah problému. Jeho společnost má desítky kamionů a provozuje několik čerpacích stanic pod vlastní hlavičkou. K 21. srpnu jsme poptávali přibližně 300 000 litrů paliva a obdrželi jsme 100 000 litrů. Zbývající objem jsme poptávali u dovozců, kteří zpočátku nabízeli velkoobchodní ceny bez slev a později s přirážkou k velkoobchodním cenám dosahujícím 350 zlotých za 1000 litrů. Tady mám malou poznámku, 350 zlotých je zhruba 1900 korun, to znamená, že přirážka činí necelé 2 koruny na litr. Justina Čereško ze společnosti Bipol rovněž upozorňuje na problémy s velkoobchodními dodávkami pohoných hmot. Od té doby, co společnost Orlen začala dělat problémy s dostupností výrobků, se objevují především problémy s objednávkami. Tento týden jsme zadávali několik objednávek denně na desítky tisíc litrů. Všechny jsou zamítnuty a jako důvod Orlen uvádí nedostatek produktu. Údajně proto, že dobře víme, že cisterny Orlenu běžně jezdí a rozvážejí pohoné hmoty a franšízové společnosti provozující čerpací stanice Orlenu přitom nemají žádná množstevní omezení, dodává. Podle jejího názoru jde o čistě spolitizované akce, které odporují jakékoliv logice a z dlouhodobého hlediska poškozují polskou ekonomiku. Orlen se proti těmto obviněním ohrazuje dodávky bez narušení. Obrátili jsme se na Orlen s otázkami a citovali jsme signál od podnikatele z Jižního Polska a jim uvedená fakta. Společnost Orlen plní všechny smlouvy uzavřené s velkoobchodními zákazníky. Dodávky benzínu a nafty všem našim zákazníkům a čerpacím stanicím Orlenu probíhají bez problému, tvrdí koncern v odpovědi na otázky serveru money.pl. Vlastní výroba v rafinériích v Plocku a Gdaňsku, doplněná dovozem, který koncern realizuje, je dostatečná k tomu, aby všem zákazníkům, kteří mají se skupinou Orlen uzavřeny smlouvy, bylo dodáno deklarované množství pohoných mod dodává. Skupina Orlen připomíná, že jí patří přibližně 65% polského trhu s pohonými hmotami, který zahrnuje maloobchodní i velkoobchodní prodej. Zbytek polského trhu je vyvážen dovozem a provozován nezávislými společnostmi. Skupina Orlen se nezmiňuje o činnosti ostatních účastníků trhu, zprostředkovatelů a dovozců o smlouvách, které uzavírají a o cenové politice, kterou uplatňují, zdůrazňuje koncern. Ujišťuje, že sleduje tech a analyzuje opatření, která by mohla stabilizovat tech v případě, že ostatní společnosti působící na velkou obchodním trhu nezajistí odpovídající dodávky paliv. Mezitím jsme obdrželi podobné signály od dalších společností působících v odvětví přepravy a prodeje pohoných hmot. Některé z nich lakonicky odepsali a potvrdili problém s dostupností pohoných hmot ve velkoskladě a omezení prodeje společnosti Orlen, jiné byly konkrétnější. Potvrzují, že se jedná o problém a absurdní situaci. Již na začátku srpna došlo k prvním omezením v uvolňování produktu společnosti Orlen Paliva a situace se den ode dne zhoršovala, říká Martina Kysilevská, prezidentka společnosti Petromex v opolském regionu. V období zvýšeného odbytu docházelo k omezení produktu vždy, ale bylo to na krátkou dobu a s racionálních důvodů, například kvůli rekonstrukci rafinérie nebo logistickým problémům. Nyní si všichni uvědomujeme, že je to důsledek udržování nízké velkoobchodní spotové ceny, kterou diktuje společnost Orlen, dodává. Martina Kisilevská říká, že od druhé poloviny srpna její společnost začala informovat své zákazníky, že dochází k velkým omezením. Někteří naši dodavatelé, jako například Total a BP, přestali prodávat naftu s vysvětlením, že zadržují produkt pro své čerpací stanice. Kromě toho došlo k drastickému zvýšení nákupních cen pro dodavatele, kteří jsou závislí na dovozu pohoných mod, protože pro ně nebylo výhodné udržovat předchozí slevy. Situace se měnila tak dynamicky, že při objednání produktu od jiného dodavatele s dodáním do druhého dne jsme nevěděli, za jakou cenu nakoupíme, vypočítává. A potvrzuje, že velkoobchodní cena mohla být a stále je vyšší než u čerpacích stanic, a to až o 40 gršů na litr, což je přibližně 2 korny 20 haléřů. Znovu jsme se obrátili na společnost Orlen s dotazem na informace od dalších společností. Koncern zopakoval své stanovisko, které jsme citovali výše. O problémech s dostupností pohoných hmot hovořili ve čtvrtek také členové občanské koalice. Problém spočívá v tom, že zemědělci a podnikatelé hlásí, že nemohou nakoupit pohoné hmoty. Některé čerpací stanice hlásí, že lze tankovat pouze osobní automobily, nikoli v dodávky a zemědělské traktory, uvedl na tiskové konferenci Darius Joňsky. Existují však i společnosti, například městské základy autobusové ve Varšavě, které nám odpověděly, že problémy s dostupností pohoných hmot na velkou obchodním trhu nepocitují. Situace na polském trhu s pohonými hmotami je v posledních dnech horkým tématem. Jak jsme psali na Money.pl, analytici americké banky Goldman Sachs si všimli anomálie v Polsku, ačkoliv ceny ropy od července rostly a po nich i ceny pohoných hmot učerpacích stanic v České republice a Maďarsku v Polsku nikoli. Server Money.pl analyzoval údaje Evropské komise od poloviny června do konce srpna, které tyto zprávy potvrzují. Ceny pohoných moc z politických důvodů před volbami výrazně nezvýší, zhodnotil ve čtvrtečním rozhovoru pro Money.pl Januš Steinhoff, bývalý ministr hospodářství. Politizace cen Soukromé čerpací stanice platí – Politizace cen pohoných hmot není obvinění, které zaznívá poprvé. Hovořil o něm přímo doktor Boguslav Grabovsky, bývalý člen MPC a bývalý poradce Donalda Tuska. Opoziční politici zase obvinují Orlen z monopolního chování a diktování cen. Orlen totiž sám není monopolistou, ale dodává velkoobchodně i konkurenčním řetězcům a mnoha nezávislým dodavatelům a provozovatelům čerpacích stanic. Na problém dostupnosti pohoných hmot upozornil také prezident Svazu polských podnikatelů, když komentoval článek na serveru Money.pl o cenách na čerpacích stanicích v Polsku. Dnes na to doplácejí soukromé čerpací stanice, kterým je blokován nákup velkoobchodního množství pohoných hmot ze skladů společnosti Orlen. Jsou odkázány na drahý velkoobchodní dovoz, což je činí pro státní gigant nekonkurenceschopnými a z dlouhodobého hlediska jim může hrozit bankrot. Napsal Lukáš Malčík na platformě X dříve Twitter. Před několika měsíci se v Orlenu rozkřiklo o takzvaném zázraku, kdy se na začátku roku navzdory zvýšení DPH u pohonných motnačerpacích stanicích koncernu ceny nezvýšily. Objevily se domněnky, že ceny byly nafouknuty již dříve, aby se vytvořila rezerva, která měla zmírnit dopady zvýšení daně. Dnes má Orlen před volbou útěchu, že ceny zvyšovat nemusí, protože svou práci již odvedl. Ceny se zvýšily již dříve. Nyní může udržet současnou cenovou hladinu, aniž by to zatížilo finanční výsledek společnosti. Uvedl pro Money PL Jerzy Markovsky, bývalý náměstek ministra hospodářství. K tomu nezbývá než dodat, že od té doby, co se Evropa konečně zbavila té ruské fujropy a stejně tak hnusného plynu z téže strany, je to na stájem kontinentu idylka jako na plážích Karibiku. Po Polsku navštívíme Maďarsko a použijeme k tomu zase počase parlamentní listy. Ukrajina do NATO z Maďarska zaznělo hodně ostré odmítnutí. Aby byl zajištěn trvalý mír, západní svět, který podporuje Ukrajinu, musí dát Rusku bezpečnostní záruky, ale rozhodně ne členství Ukrajinců v NATO. Řekl podle informací serveru Politico EU na univerzitní akci Djerdi Gujáš, což pravděpodobně ještě více zhorší již tak napjaté vztahy Budapešti s Kijevem. Tyto výroky navazují na slova premiéra Viktora Orbána z minulého týdne. Ten v rozhovoru s americkým novinářem Takrem Carlsonem mimo jiné prohlásil, že Ukrajina ve válce nevítězí a kdokoliv říká opak, tak lže. To není ani nedorozumění, to je čistá lež. Není to pravda, není možné. Každý, kdo se pohybuje ve vrcholové politice, kdo rozumí datům a logice války, musí mít jasno. Ne, Ukrajina v žádném případě nevítězí, řekl Orbán. Maďarský premiér se také zamyslel nad příčinami ruské invaze na Ukrajinu, která má co dočinění zejména se snahami o vstup Ukrajiny do NATO. Ta myšlenka se objevila už někdy kolem roku 2008, kdy Rusko nebylo dostatečně silné, aby to mohlo zastavit. Tehdy byla šance, aby se to povedlo, ale nakonec to bylo zamítnuto, protože se na tom velké západní státy neschodly. Jenže od té doby Rusko stále silnější, tudíž je jasné, že jsme propásli jedinečnou šanci, aby se Ukrajina stala členem NATO, prohlásil Orbán s tím, že nyní už to není možné. Spojené státy by tak měly podle Orbána vyzvat okamžitému míru, protože jen na nich v zásadě záleží. Pokud nepřijdou peníze a vybavení ze západu, zejména ze Spojených států, válka skončí. Řešení je v rukou američanů. Mohou ho udělat jen spojené státy nikdo jiný, ani Ukrajinci. Ti totiž bez pomoci nebudou moci dále válčit, dodal Orbán s tím, že Kijev již není suverénním státem a finančně neexistuje. Opakované výzvy k poskytnutí bezpečnostních záruk Moskvě pravděpodobně dále podnítí napětí mezi Maďarskem a Ukrajinou. Ministři zahraničí EU minulý týden nemohli dát zelenou osmé transakci vojenské pomoci Ukrajině v hodnotě 500 milionů eur poté, co Maďarsko zablokovalo vyplacení prostředků s odůvodněním, že Kiev označil Budapešskou banku OTP za mezinárodního sponzora války. Mezitím maďarští zákonodárci nadále odkládají ratifikaci vstupu Švédska do NATO – Gujář sice připustil, že vstupem Švédska by se vojenská aliance stala silnější, ale v neděli uvedl, že Budapeč chce od Stockholmu nejprve vysvětlení ohledně předchozích komentářů, v níž prý Švédové pošpinili Maďarsko nedůstojnými a nepodloženými obviněními. Z Polska obloukem přes Maďarsko se dostáváme na Slovensko. Na Slovensku se blíží volby a tak se na ně podívejme očima Ilí Abramová, komentátora ruského vzgradu. Slovensko se v případě vítězství Fica může vydat cestou Maďarska. Vítězství Ficovy strany ve slovenských volbách přinese Rusku nového partnera v Evropě. Robert Fico může po vítězství ve volbách změnit politický kurz Bratislavy na proslovenský. Pro Rusko to znamená vznik nového partnera pro dialog a obchod v Evropě. Novinám z Gliad to řekl politolog Stanislav Tkačenko. Západní média již dříve informovala, že Slovensko by se po vítězství Fica v parlamentních volbách mohlo stát novým spojencem Ruska. Strana Roberta Fica má všechny šance na vítězství ve volbách. Slováci vidí důsledky přerušení vazeb s Ruskem pro průmysl Německa a obrovské náklady pro Ukrajinu. Na tomto pozadí cítí obyčejní lidé naléhavou potřebu změny, uvedl Stanislav Tkačenko, profesor na katedře evropských studií fakulty mezinárodních vztahů a expert Valdajského klubu. Neřekl bych však, že se Bratislava stane spojencem Moskvy, pokud Fico zvítězí. Nový premiér změní svůj kurz nikoli na proruský, ale na proslovenský. Zároveň to bude pro Rusko vynikající výsledek. V Evropě se objeví nový Viktor Orbán, který bude provádět nezávislou politiku. Poznamenává Kačenko. Bratislava může po vzoru Budapešti například začít navazovat ekonomické vazby s Ruskem uzavíráním dlouhodobých smluv na dodávky energetických zdrojů. Možná je i realizace velkých společných projektů po vzoru maďarské jaderné elektrány Pax 2. Změna kurzu Slovenska bude pro Rusko výhodná i z politických důvodů. Moskva má zájem o dialog se zeměmi EU a NATO o otázkách evropské bezpečnosti. V současné době však není mnoho zemí dialogu schopno, jako například Turecko a Maďarsko. Přítomnost dalšího partnera pro jednání bude mít pozitivní dopad na možnost naší diplomacie, zdůrazňuje expert. Je však třeba poznamenat, že Slovensko je malá země, která nemůže výrazně ovlivnit politiku Evropské unie a NATO. Ficovo vítězství bude spíše plácnutím donosu Washingtonu, který se snaží všechny kontrolovat, než nějakým ohrožením zájmů USA. Zároveň platí, že čím více zemí bude následovat cestu Maďarska a Slovenska, tím větší je šance, že Evropa získá nezávislost, uzavřel Tkačenko. Již dříve vyšly najevo obavy západních zemí z vyhlídek Slovenska na to, že se po parlamentních volbách změní ve spojence Ruska. Autorem článku je komentátor listu Guardian John Kampfner. V článku se uvádí, že podle sociálních průzkumů by výsledkem hlasování mohl být návrat do velké politiky bývalého premiéra země Roberta Fica, který v uvozovkách opěvuje Moskvu a modeluje se k obrazu Viktora Orbána. Zdůrazňuje se, že Slovensku hrozí, že se stane dalším potížistou v rámci NATO a EU. Podle autora článku hrozí Ficovo znovu zvolení v uvozovkách obratem o 180 stupňů a podporou Vladimíra Putina. Přestože bývalý premiér vede ve všech průzkumech veřejného mínění, v článku se uvádí, že volební kampaně v Bratislavě často vykazují výkyvy na poslední chvíli. Poznamenává se, že složitý volební systém bude také Ficovi stěžovat sestavení koalice. Nicméně Kampfner uznává, že současná situace ukazuje rostoucí význam postavy politika na Slovensku. Připomeňme, že nedávno Fico prohlásil, že AFU stále tvoří skuteční fašisté. Ve svém prévu během oslav výročí proti hitlerovského národního postání uvedl prapor Azov v Rusku uznaný za teroristickou organizaci a zakázaný jako příklad jednotky, která stále vyznává protilidové myšlenky. Kromě toho bývalý premiér vyzval občany, aby odmítli projevy rusofobie a dodal, že Slovensko je malá slovanská země, v jejím zájmu je udržovat dobré vztahy s Moskvou. Odsoudil také zákaz ruské literatury zavedený na Ukrajině. Pro toho, kdo by se chtěl dále vzdělávat, tu mám sír zdarma a internetovou příručku klimatické manipulace. Pro případ horka. Ceřiná společnost Světové zdravotnické organizace připravila návod, jak informovat o teplém počasí. Je to příručka vědeckého strašení. Klima kontext. Údaj bez kontextu není informace. Před několika lety vznikla iniciativa v překladu pokrytí klimatu v současnosti. Jejím spoluzakladatelem je britský deník Guardian, a k níž se přihlásila řada dalších médií, například Bloomberg nebo televize CBC News. Celkem se k iniciativě hlásí 170 médií. Potřeba solidních informací o klimatu nebyla nikdy větší, uvádí iniciativa. Iniciativa pokrytí klimatu v současnosti a její typy. Za A. Řekněte něco o vědě. Neexistují různé pohledy na jeden fakt. Novináři musí psát o klimatu stejně jasně jako vědci. Pokud někdo popírá klimatickou změnu a nedá se tomu vyhnout, protože se jedná o vládního politika, řekněte, že nemluví v dobré víře. Za B. Klimatická krize je příběhem všeho. Ať už píšete o podnikání, zdraví, zábavě nebo čemkoliv jiném, vždy najdete klimatický pohled. Za C. Zdůrazněte zkušenost chudých komunit. Environmentální spravedlnost je klíčem klimatického příběhu. Za D. Hlavně nedávejte slovo odpíračům klimatické změny. Již neexistuje žádný dobrý argument proti klimatické vědě. Názory, které jsou mimo vědecký konsenzus, nepatří do seriózních novin. Za druhé, internetová příručka GHHIN neboli HeatQuid Globální informační síť o tepelném zdraví ve zkratce GHHIN je Združení vědců, politiků a dobrovolníků. Které založili Světová zdravotnická organizace VHO, Mezinárodní meteorologická organizace a řada dalších institucí, včetně mnoha univerzit. Jejím cílem je v první řadě upozornit na katastrofu, kterou pro lidské zdraví představují vysoké teploty. Její internetová příručka uvádí za A. Místo toho, abyste s reportáží čekali na to, až vlna veder začne nebo skončí, Vytvářejte povědomí takové možnosti předem. Upozornění veřejnosti na možná rizika umožní lidem se připravit. Za B. Místo toho, abyste informovali pouze o vysokých teplotách ve dne, připomeňte čtenářům, že vysoké teploty v noci jsou velmi nebezpečné. Vlhkost zduchu a vysoká teplota v noci znásobují rizika horkého počasí. Za C. Místo toho, abyste ukazovali lidi na pláži, u bazénů nebo ve frontách, ukazujte je, jak trpí v horku. Obrázky lidí, kteří si užívají vysoké teploty na pláži nebo u bazénu, jsou v rozporu s vážností reportáže a neukazují vysoká rizika horkého počasí. Můžete ukázat plné čekárny v nemocnicích, lesní požáry, zkroucené kolejnice, sucha nebo přívalové srážky. Za C, Místo toho, abyste dělali rozhovory pouze s mezinárodními experty, spojte se s místními experty. Experti, kteří rozumí lokálním podmínkám, mohou poskytnout zajímavý úhel pohledu. Za e. Toho, abyste ukazovali pouze obrázky toho, jak dopadá horko na lidi, udělejte reportáž vyváženou a ukažte opatření na snížení rizik. Lidé mají tendenci vypínat příliš negativní reportáže, které mohou považovat za poplašné. Pokud ukážete nějaká opatření, dáte lidem pocit naděje. Dalším bodem v návodu na komunikaci je zdůraznění klimatické spravedlnosti. Horko dopadá více na chudší populaci a proto by její hlas měl být více slyšet a měly by být používány doporučené výrazy. Například místo výrazu homeless je doporučen výraz lidé, kteří čelí nestabilnímu ubytování. A jedeme dál. Agentura AP přišla s iniciativou, jejím cílem je publikovat v druhé polovině roku sérii článků, jež upozorňují na klimatickou změnu a její vliv na lidské zdraví. V měsíci září proběhne pod záštitou iniciativy konference novinářů s názvem Klima mění všechno a jejím programem bude diskuze o tom, jak informovat o klimatické změně, aby to vyvolalo pozornost u široké veřejnosti. Jedním ze zdrojů pro novináře je právě průvodcem Horkem Heat Gute, který publikovala GHHIN. Jak to vypadá v praxi? Jeden z dobrých příkladů využití internetové příručky je britská televize. Protože léto bylo v Británii veskrze normální, zaznělo ve zprávách na konci července. Rekordní teploty, které jsme v Británii zažili minulé léto, jsou ukázkou toho, co nás čeká, pokud nesnížíme emise skleníkových plynů. O rekordních horcích v Británii z roku 1911 se redaktorka nezmiňuje. Poznámka autora: Je to důmyslná, působivá a velmi efektivní strategie. A pro pilné studenty: Tu mám síř zdarma ještě jednou. Není nad to, když se někdo koukne do historie a podělí se o to, co viděl s ostatními. Tak sledujte. Zákaz dezinformací vede ke zhloupnutí národa. Ano, téměř takhle doslova to napsal jeden z největších básníků historie, John Milton. Ve své slavné řeči v anglickém parlamentu, ve kterém brojil proti tehdejšímu cenzurnímu zákonu. John Milton žil v 17. století. Jeho nejznámější dílo se jmenuje Ztracený ráj a jedná se o rozsáhlou epickou báseň, jejímž hlavním hrdinou je padlý anděl. Do češtiny ji přeložil Josef Jungmann. Do diskuze o svobodě slova vstoupil John Milton svým pamfletem Aeropagitika, ve kterém kritizoval tehdejší nařízení anglického parlamentu, které omezovalo svobodu slova. Zákon z roku 1643 nakazoval, aby byla každá kniha před vytištěním zkontrolována, a nařizoval zatknout každého, kdo by chtěl vytisknout pomlouvačné texty. Podle historiků je areopagitika jedním z historicky nejvlivnějších textů, které obhajují svobodu slova a názoru. Je uváděna jako zdroj ideí, které formovaly text prvního dodatku americké ústavy. Citáty z jeho díla vysí dodnes v mnoha amerických knihovnách. Dobrá kniha je vzácná životní síla mistrovského ducha, balzamovaná a uchovávaná při životě po životě. Areopagitika je pojmenována po kopci v Aténách, který nese název Areopagus a ještě je místem legendárních antických tribunálů. John Milton ve svém pamfletu píše – na začátku malá poznámka, úprava, překlad a zkrácení a mezi titulky provedl autor. Vyžraní preláti Římští papeži vydávali seznamy zakázaných knih a nakonec rozhodli, že každý text musí být schválen dvěma nebo třemi vyžranými frátery. Na text napsali imprimatur, tedy schváleno do tisku. Výraz imprimatur nemůže být přeložen do angličtiny, protože angličtina je jazyk mužů, kteří jsou známi svými činy při obraně svobody. Angličtina by nikdy nepřijala za své slovo, které je vlastní tyranům. Na cenzuru přijde každý. Ti, kdo navrhli zákon o kontrole tisku, nemuseli mít špatné úmysly, ale přijít s myšlenkou cenzury není příliš těžké. Přesto ji největší civilizace minulosti nezavedly a vzkvétaly bez ní. Jediní panovníci, kteří ji zavedli, byli nejfalešnější svůdníci lidstva nebo jeho utlačovatelé, a zavedli ji z jediného důvodu, aby zabránili reformaci. Je téměř nemožné používat cenzuru k něčemu dobrému. Člověk není schopen rozeznat dobro, nemá-li příležitost vidět zlo. Lidé jsou nedokonalí a stávají se lepšími tím, že procházejí zkouškami, ve kterých musí rozeznat dobro od zla. Ctnost, která neprošla testem, je povrchní. Budou-li moci číst, co se jim zamane, jejich ctnost bude posílena. Člověk, který má být pověřen kontrolou toho, co má být vytištěno, musí být vzdělaný a mimořádně nestraný. Kontrolor, který nesplňuje tato kritéria, Udělá více škody než užitku a pro opravdu vzdělaného člověka bude funkce kontrola ztrátou času. Víra a vědomosti stejně jako tělo potřebuje cvičit. Člověk, který věří něčemu jen proto, že mu to řekli, je kacíř. Lidé se stanou méně inteligentními a společnost bude stagnovat. Člověk, který zabije druhého člověka, zabil rozumnou lidskou bytost, boží stvoření, ale ten, kdo zničí dobrou knihu, zabije rozum sám. Pokud chce parlament vládnout lidem, kteří jsou neinformovaní, nekultivovaní a poddaní, musí se napřed stát despotickým a tyranským. Dejte mi svobodu poznání a projevu, abych mohl svobodně argumentovat podle svého svědomí možnost svobodně psát a mluvit umožní, aby se pravda utkala s klamem a parlament by měl věřit, že pravda zvítězí tak, jako vždycky zvítězila při svobodné výměně názoru. Nakonec poznámka autora. Klidně by si svůj pamflet mohl přečíst parlamentu dnes. A teď je na řadě literáte CZ a Jana Marková. Stan jde do eurovoleb hájit evropské zájmy. Česká republika už je jim dobrá jen na to, aby jim to jejich evropské soudružské juchání platila. A oni pak za ty naše peníze na nás budou dělat pod kruhem z hvězd vyzmátá elfíčka a dlouhý nos. Do zimetři ze stanu se do toho obseli a finálně přestali předstírat, že jim o Českou republiku kdy šlo, nebo nedej bože, jim o její zájmy ještě někdy půjde. Cílem jejich kandidatury do Europarlamentu je prý bezpečná, udržitelná a soběstačná Evropská unie. Kandidátku povede řádně na americké Fulbright Hall vyškolený Jan Farský a na adolescenty cílící neúspěšná prezidentská kandidátka Danuše Nerudová. Jestli Farský mentálně překročí svůj americký stín, uvidíme. Jestli Danuše mentálně překročí svůj adolescentní okruh, doufám si tvrdit, neuvidíme. Pořád jsme ještě totiž nesebrali volební právo důchodcům, kteří vytvořili tento stát a nedali ho dětem do škol a školek, což se může v tomto případě projevit fatálně. Takže jak říká Vítek Rakušan, dozimetr už je za nimi, jinak řečeno nikdo nic neviděl, nikdo nic neslyšel, ty dovolené byly náhody a ty částky taky nesouhlasí. Dokonce mají na předvolebním letáčku konec podpory praní špinavých peněz a jejich propadnutí, pokud u nich panuje podezření, že pochází z trestné činnosti. Tak to musí být pravda. Co na to dozimetrový kámoši Michal Redl a bývalý pražský primátorský stanařský náměstek Petr Hlubuček není známo. Asi též kolektivní amnézie, předpokládám. To, že Evropa je aktuálně v procesu sebelikvidace, stanaři neřeší. To, že těžko může být bezpečná, když si sem pozvala a neustále zve další a další statisíce lidí ze zcela odlišných a s námi naprosto nekompatibilních kultur neřeší též. Víc Evropy tady tedy znamená géta, hořící města, vypálené kostely a bezradné původní obyvatele, stejně jako vidíme směrem na západ od nás udržitelná může být taky dost těžko a už to taky pomalu přiznává. Tedy ona by to nepřiznala, kdyby to nebylo už tak moc do očí bíjící. Nemůžete se ekonomicky přivést na pokraj a chtít se zaklínat ekologií. Pokud se nechceme vrátit do ekologických jeskyní ke kýjům a pazourkům, musíme mít ekologické myšlenky z čeho platit, prostě bez fungující ekonomiky není ekologie. Z toho plyne přecházím do bodu tři, kdy snad jen podotknu že mluvit o soběstačnosti ve chvíli, kdy si pod sebou podřezáváme větev úplně ve všem, může naprostý fanatický eurolumen nebo hář a podvodník, vyberte si. Takže to je stan s jasným vzkazem, na čem záleží a na čem ne, čeho chtějí být součástí oni, pod čími vlajkami stojí, a čí zájmy budou hájit, klidně do posledního Čecha. A ve finále možná i do posledního původního Evropana. No neberte to. Poslední zhasne a řádně ideově ukotvená poslankyně Barbara Urbanová k tomu zinscenuje poslední selfiečko. Pomalu se blížíme do finále dnešní hodiny vyhrazené pro monitor. A tak je tady poslední dnešní příspěvek. Ten je z i e nadhled live. Přežijí to kavčí hory? Extrémní snaha o žebrati české obyvatelstvo až na pokračuje. Dlouhodobé volání české televize a českého rozhlasu po zvýšení koncesionářských poplatků má být touto destruktivní vládou vyslyšeno. Je to v celku logické, Nynější vedení státu potřebuje hlásnou troubu ochotnou podporovat jeho naprosto zcestná rozhodnutí a obhajovat je. Divák České televize či posluchač Českého rozhlasu nechci za sledování veřejnoprávních médií, vysílajících mezi své konzumenty jednu lež za druhou platí. Je to jeho výběr a nemáli potřebu hledat si zábavu či informace na serióznějších pódiích, ať tedy investuje do naprosto tendenčně vysílajících stanic. Jakým právem však vláda vytahuje peníze z kapes občanů, kteří si po celý rok nepustí ani jednu z těchto stanic? Kolik z vás sleduje ČRO nebo má potřebu sedět před pořady moderované Václavem Moravcem, Norou Friedrichovou či Jakubem Železným? Tito eurounijní žitolesci odradili mnoho diváků, kdysi si vnímající českou televizi jako populární. Bohužel nám tyto státem prosazovaná a tendenčně vysílající média jak si svou úrovni poklesla na takovou míru, že zdaleka ne každému chybí. O existenci českého rozhlasu už polovina populace ani neví a česká televize zase svým nezájmem o kvalitní sport či skutečně nestrané zpravodajství přišla o kdysi skalní fanoušky. Takže pro koho vlastně vysílají a proč by ti, které nezajímají, měli přispívat na jejich provoz? Zvláště když komerční stanice žádnou úlitbu v řádu miliard a milionů nedostávají a musí se samotné protloukat mediálním prostorem. Koncesionářské poplatky jsou de facto jen dalšími skrytými daněmi. Vlastníte televizní přijímač, autorádio, monitor či mobilní telefon. Jste dle vlády potenciálním divákem či posluchačem jejich prohlaných stanic a budete platit. Je to stejné, jako by přikázali všem si koupit měsíční kupon na MHD, přestože jste s ní přes 20 let nejeli, protože teoreticky můžete kdykoliv nastoupit. A platí to i pro ty, kteří už ani nevychází z domova. Pokud si toto nenecháme líbit a kavčího hory nevzplanou, pak jsme národem idiotů. Nechce se pro liberální tlampače stanou komerčními nedotovanými médii nucenými se živit vlastní produkcí a třeba i za cenu většího množství reklam a poté uvidíme, jak dlouho bude kolos na Praze 4 existovat. Jde jen o dalšího neziskového molocha, z něhož žije plno dalších příživníků. Proč mají platit firmy vlastnící počítače, na nich se pracuje, za schopnost těchto přístrojů přijímat televizní či radiový signál, když se jejich uživatelé nijak tvorbou veřejnoprávních médií nezaobírají? Kolik z občanů vlastnících moderní mobilní telefon využívá vymoženosti pustit si ČT či ČRO? jde o zanedbatelné procento všech občanů České republiky. Zvýšení poplatků a jejich rozšíření je dalším neodpustitelným zločinem Fialovy vlády. Nestačí navýšené daně, zatahování do války s Ruskem, o němž se už na určitých místech mluví naprosto otevřeně a jako o jisté budoucnosti. Dokonce nám i pomocí předražených médií tvrdí, že ta válka bude jaderná a máme se na ni připravit. Zamlčují se tu reálná fakta a předkládají nám naopak naprostou škváru, ignorují zadlužování, inflaci, následky vakcinace, blížící se ekonomický kolaps, ale zahlcují nás s bojem s údajnými dezinformacemi, pro unijní propagandou a nenávistnou ideologií ovlivňují mysl méně bystých s myšlenými teoriemi o klimatické katastrofě, nutnosti vypořádat se s CO2 a uhlíkovou stopou, ale už nepřináší záběry z dolů, kde africké děti těží nerosty potřebné k výrobě elektroaut a jejich baterií. A my si za demagogii plivající na nás obrazovek, displejů či reproduktorů máme připlácet. Není to jen další důkaz arogance, drzosti a zoufalství Petra Fiely a jeho poskoků? Opravdu si to necháme líbit? Protože máme ještě něco málo času, tak si dovolím citovat z dystopického románu George Orwella 1984. Minulost byla vymazána. Vymazání bylo zapomenuto, Lež se stala pravdou. Čas se naplnil a proto se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.